Dobrý den, vítá vás televize Honzu Smilý TV. Jak dnes víte, tak nás čeká rozhovor se třemi slečnami ze školy Horáčkova. Tak jdem se jich zeptat. Dobrý den, jak se jmenujete? Martina Legová. A vy? Nikola Hájková. A vy? Petra Nahodilová. A můžu se zeptat, jak dlouho studujete na této škole? Začínám třetí rok studovat. Tak to jo. Líbí se vám na této škole, paní Martino? Ano, líbí se mi na ní. Jaký je váš nejoblíbenější předmět? Asi anglická konverzace. Děkuju. A v čem si myslíte, že tato škola vyniká? Asi v jazycích. Například v jakých jazycích? No třeba v němčině, francouzštině, španělštině a taky hlavně v angličtině. Učí se na této škole třeba ruština? Ne. A co to je, prosím vás, jestli se můžu zeptat? No to jsou vlastně anglické kurzy pro pokročilí. Jo, děkuju. A váš nejoblíbenější učitelka? Paní učitelka Jana Kubešová. Co učí? Angličtinu. A ještě něco, nebo jenom tohle? Jenom angličtinu. Dobře. A na vás se můžu zeptat, váš nejoblíbenější učitel? Pan učitel Zdeněk Bukvář. A ten učí? Matematiku. A proč ho máte nejradši? Já nevím, tak je nejvtipnější a tak. Nejvtipnější, ano. A paní učitelka Kubešová? No, já nevím. To nevadí, si to rozmyslete. A paní učitelka Lisová? Proč? No, protože je s ní sranda a hodně nás toho naučila. Jo, víte už? Jo. Protože furt se směje a hodně nás toho naučí. Ja. Tak to jo. Tak a tím končí dnešní rozhovor s Martinou Legovou, Nikolou Hájkovou a Petrou Nahodilovou. Líbilo se vám to? Dívejte se i na příští díl. Děkuji a naschledanou. Dobrý den, tady televize Honzu. Se nedá vypnout. Dobrý den, znovu vás vítá televize Honza. Dnes poskytnem... Dobrý den, vítá vás televize Honzu Smilý. Právě dnes budeme poskytovat... Tak, jdeme se jich zeptat. Dobrý den, jak se jmenujete? Ty si děláš prdel, ty vole. Takže jdem se jich zeptat. Dobrý den, jak se jmenujete? Martina Legová. Já jsem nemluvil do mikrofonu, ty vole. No, takže to jsou vlastně... Ty vole, já nemůžu. Ty vole. Tak a tím končí dnešní rozhovor s Martinou Legovou, Nikolou Hájkovou a Petrou. Ty vole, já nemůžu. Jak se jmenuje? Nahodilo, tak ještě jednou.